A jestli neumřeli, tak tam žijí dodnes. Haha. Možná si přečtu ještě jednu. Ha? Aha, moje oblíbená. Ale venku je tak krásně. Dveře! Miluju čtení. Vítá Lazy Town, co má svoji línou tvář. Robí křivák má svůj hrozný plán a Sportaku ty mu ho zmář. Stefany už přichází a hned v Ziggy přítele má. Vždyť Pixel je taky kamarád a tak si pěkně užívaj. Pojď, volá Lazy Town, v líném městě začíná den. Vzhůru nohama jsou tu Lazy Town i věci, které jsou jako sen. Lazy Town. Za 7 horami a řekami. Orem des as isidk. Co je to za prapodivný jazyk? Já to věděl. Kdysi za 7 horami žila 3 malá prasátka. A když pak velký vlk kýchnul a celou chaloupku sfouknul... Paf! To je ale drama. Ale zlý vlk ani neřekl prosím. Ziggy, velcí vlci neříkají prosím. Ne, ti na tebe jen bicejí zuby. Neboj se, Ziggy. Trixie. A tak malé prasátko rychle utíkalo k bráškovu domu, který byl postavený ze slámy. Dům postavený ze slámy? To nezní moc pohodlně. Ticho, Stingy, je to pohádka. Ano. A kde byste spali v domě ze slámy? Stingy. Já bych v posteli ze slámy nespal. Stingy! A teď, děti, ano, tohle je moje oblíbená pasáž. Velký zlý vlk přišel do druhého domu a zabušil na dveře, co mohl nejvíc. A vlk se zhluboka nadechl a pak udělal. Bessie! A to je taky v té pohádce? Co to zase je? Wow, to je ale rychlost. Někdo má problém. Mám tě, Bessie. To ne. Hurá! To ne, pomoc! Dolů je to daleko, pomoc!
Díky, starosto! Už se dlouho neudržím. Už se neudržím. Ne! Bessie, jsi v pořádku? Ano, díky velmi měkkému přistání a díky tomuto měkoučkému polštáři, díky Sportakusy, díky. Není zač. Bessie. Je v pořádku? Nic mi není. Slečno Bessie, co se stalo? Já nevím, četla jsem tady dětem pohádku a najednou ležím zády na skateboardu a řídím se Lazytownem. To byla hrůza. Božínku. Bylo to docela vzrušující. Ano. Bessie nám četla o 3 malých prasátkách. Vážně? Ano. To je má oblíbená. Čteme si každý den jednu pohádku. To je pravda. Čtení je dobré. Ano, to je. To ano. Čteš taky rád, Sportakusy? Já čtu pořád. Pohyb je skvělý pro vaše tělo, ale čtení je skvělé na mozek. Tahle pohádka je docela strašidelná, ale to vždycky prohraje. Co říkáte? Jo, co? Cože? Máš pravdu, Ziggy. Zloduch vždycky prohraje. Já si to myslel. Zloduch prohraje? To není možné. Velký zlý vlk propadl komínem? To není možné. Já jsem zloduch a já vždycky vítězím. Tedy skoro vždycky. Skoro, aspoň jednou. No, to je jedno. Takže zlo prohraje v každé pohádce? V každé dobré pohádce. To je dobře. Užijte si pohádku, děti. Uvidíme se později. Ahoj. To není fér. Hrdinovi tleskají. Hrdina má vždycky svaly. Au. Proč nemá zločinec aspoň něco malého, malilikatého? Jako vítězství? Kde jsou ty děti? A vlk spadl do komína a jestli neumřeli, žijí dodnes. To byla tak hezká pohádka. Bessie, budeš nám vyprávět ještě jednu? Další pohádku vám přečtu až zítra, děti. Zatím ahoj. Nashledanou, slečno Bessie. Zejména se mi líbila ta část, kde ten malý kluk s motýlkem dostal hrnec zlata. Co? To se nestalo. Ty máš svůj příběh. A já svůj. Ach, Stingy. Hele, mám skvělý nápad. Co kdybychom si zahráli na pohádku? Ano, to je skvělý nápad. Já chci být 3 prasátka. Můžeš být jen jedno prasátko, Stingy. Já jsem druhý. A já 3. A kdo můžu být já? Můžeš být velký zlý vlk. Ale on prohraje a já nechci prohrát. Ale někdo musí být vlk. Takže oni potřebují velkého zlého vlka? To je má šance. Já budu velký zlý vlk a tentokrát vlk zvítězí. Je čas na převlek. Co? Mimo provoz? Dokonalé. Co? To musím dělat všecko sám. Ale kterou pohádku budeme hrát první? Je jich tam tolik. Ano, jdeme! Teď příběh vám povím, ten z pohádkový knih. Poví, příběh mám teď poví. Příběh pohádkový o věcech kouzelných, o princezně krásné. Jen začni už číst. Nad knížkou šťastném. Tak otoč list. Příběhů je tolik,
my přejem si být v nich. Přečteme si příběh, pohádkový příběh. Přečteme si příběh z pohádkových knih. Žábu maličkou hned kouzlem proměníš. Já jsem princ. A pak Jablíčko. jen ochutnáš a spíš. Kdo si neví rady, Šašek či král. všecko je to tady. A kouzla platí dál. Teď příběh vám povím, příběh vám povím. Příběh, kouzelný příběh. Přečteme si příběh, pohádkový příběh. Přečteme si příběh z pohádkových knih. Příběh nám teď poví, příběh pohádkový. Příběh nám teď poví, ten z kouzelných knih. Ten z kouzelných knih. Tak pojď. Vlk přichází. No tak dělej, neloudej se. Přál bych si navštívit 3 malá prasátka a dostat se doopravdy do té pohádky. Jo. Víte co? To není špatný nápad. Jak to myslíš? Uvidíte, hned tu jsem. Kam jdeš? Pixely! Kde jsou ta prasátka? Prasátko. A? Podívejte se na to. To je můj pohádkomat 3000. Vynalezl jsem ho na přehrávání všech mých videosouborů. Koukám se na tom na filmy. Ale když k tomu připojím 3D molekulární skener, můžeme se dostat do pohádky. Vážně? Vážně do pohádky. Ano. Ano, udělej to. Dobře. Pohádky. Počkejte ještě, je to dobrý nápad? Jo. Ano. Neboj, bude to super. Co? Ty děti se chystají do pohádky? To se zbláznili? Ale jak? Jediné, co musíme, je dát tu knihu sem, stisknout to a nalistovat 3 malá prasátka. To je má nejoblíbenější pohádka. Ano. A pak vás do té pohádky naskenuju. A co když se budeme chtít vrátit? To není problém. Stačí stisknout tento knoflík a budete vyskenovaní zpátky. Myslíš tenhle knoflík? Ano. Dáš mi to? Mám ten knoflík. To je tak vzrušující. Nevěřím, že se dostaneme do pohádky. To jo. Já vím. Hlavně nezapomeňte, ať uděláte cokoliv, neměňte příběh. Já slibuji. Ne! A proč? Když to uděláte, můžete tam zůstat navždy. Navždy? To je moc dlouho. Jo. Navždy. Blablabla. Otravné děti. Navždy pryč z Lazy Townu. Dokonalá pohádka. Tak jo, pojďte blíž. Připraveni? Připraveni. Ano. Jdeme na to. Mám to. To je neuvěřitelné, jsou v té knížce. Podívejte na mě, jsem kreslený. Vypadáš jinak, ale pořád si stejně hlučný. Ten teda je. To je vynález. Jdeme na to. To je vážně super. Pořád nemůžu uvěřit tomu, že jsou z nich 3 prasátka.
3 malá prasátka. Jdu na vás. No, co to bylo? To nevím. A teď uděláme ze zloducha hrdinu a zloduch konečně vyhraje. Tak, co budeme dělat teď? A první malé prasátko mělo dům ze slámy. Hele, dokonce máme i vypravěče. Já první! Já chci postavit první dům! Dobře, já dojdu pro cihly na cihlový dům. Ano, Jo, a já dojdu dobře. pro větve na dům z větviček. Dobrá. A já pro slámu na dům ze slámy. Ach jo. Měl bych přemýšlet, než něco řeknu. Přemýšlet, než mluvím. A tamhle je. A teď jeho dům zbořím. Malé prasátko, pust mě dál, nebo... Pane Vlk! Co? Neměl jste počkat, než dům postavím? Omlouvám se. Já půjdu počkat tam za ten strom. Ano. Když první malé prasátko postavilo dům ze slámy, Hotovo! Konečně! velký zlý vlk přišel a zaklepal na dveře. Už věřím. Malé prasátko, pust mě dál. Kdo pak by se vlka bál? Je to hloupý pecivál. Zhluboka se nadechnu a ten váš domek jednoduše odfouknu. Vlk s opravdu špatným dechem. Takovou legraci jsem nezažil. Co, že mi páchne z pusy? A je to... Dům ze dřeva je hotový. Tada! Pozor! Vlk se blíží! Stingy, nezapomeň, co nám říkal Sportakus. Vlk nám nemůže ublížit. Je to zloduch a ti vždycky prohrávají. No jo, já jsem zapomněl. Malé prasátko, pust mě dál! Kdo pak by se vlka bál? Je to líný pecivál. Zhluboka se nadechnu a ten váš domek jednoduše odfouknu. Já jsem tak zlý. Hurá, zatím to jde skvěle. Jo, tenhle vlk určitě prohraje. Nemůžu se dočkat konce. Ano. Pomoc! Ahoj, kluci. Jak to šlo? Skvěle, ale vlk je docela děsivý. Ale není. Nebojte, vlk vždycky prohraje. Přesně tak. A tak velký zlý vlk došel ke třetímu domku. Už se blíží, připravíme se. Ano, připravme se. A teď, podle pohádkové knížky, přichází chvíle, kdy vlk prohraje. Ale dnes ne. Počkat, co je to za hluk? Co se děje? Někdo mění příběh. Do téhle pohádky buldozer nepatří. Co? Hej, měli byste se co nejrychleji dostat z domu. Ano, skener, stiskni ten knoflík. Je to zbytečné, neslyší nás. No ne. Tři malá prasátka, běžte ven z domu, nebo ho zbourám. Chce ho zbourat, to ne, musíme pryč. Ziggy, vyndej skener a stiskni ten knoflík. Rychle! Já myslím, že jsem ho ztratil. Ne. Potřebujeme ten vypínač. Někdo má problém. To je hrozné. Nemůžeme nic dělat. Sportakusy. Co se stalo?
Naskenoval jsem Stefanii, Ziggyho a Stingyho do pohádky a teď se nemohou dostat ven. Vlk změnil pohádku. Tak pojďte. To je zlé. Naskenuj mě taky do té pohádky. Ale pak tam taky zůstaneš. Přece nemůže vyhrát padouch. Vždycky se najde řešení. No tak, do toho. Dobře. Do toho, Sportakusy! To se nemělo stát. Zachytil jsem se. Pomoc! Sportakusy! Co to děláš? Potřebuji ovoce. Ale tady žádná jablka nejsou. Je konec. Sportakus má problém. Zločinec nemůže vyhrát. Vždycky se najde řešení. Potřebujeme ovoce. Jdu na to. Ano. Jo, Ano. tady je. Dobře, oskenuj ho. Skenuj. Děkujeme. Dobrá práce. To nic nebylo. Sportakusy, chytej. Díky. Sportakusy, skenr! Stefanii, chytej. Stiskni ten knoflík. Dobře. Nemáme moc času. Musíme ho dostat ven. Stefanii, stiskni ho ještě jednou. Ano. Sportakusy. Jste v pořádku? Díky tobě, Sportakusy. Díky vám, hoši. To vy jste mi přinesli ovoce. Ano. Ale kdo byl ten vlk? Robbie Rotten. Ne! Vyhrál zločinec? Podívám se. A velký zlý vlk propadl komínem. Ano! Ne! A jestli neumřeli, žijí dodnes. Ding dong, digi digi dong, směšná slova zpívám si, když tančím. Ding dong, digi digi dong, celý svět se se mnou roztočí. Nemám strach, že budu smutná, když tenhle nápěv v uších mi zní. Tak rychle hop, skok, krok, som krok, otočka a na závěr si tlesknout. Všem vám zamávám, lítám si tu jako aeroplán. Jo! Já si chci jen odpočinout. Na českém znění spolupracovali překlad Radek Svoboda, zvuk Michal Drobný, produkce Marcela Bártová, dialogy a režie Petr Dohnal. Pro Jetix vyrobila DV agentura SRO v roce 2008.